Ahoj všichni, moje jméno je Lukáš a v dnešním videu vám představím tu za mě opravdu velmi zajímavou svítilnu o společnosti Nextorch. Jdeme na to. Pár věcí od této společnosti jsme tady už měli, v tomhle případě je to tedy TA30 Max. Ta svítilna má tohle označení. Celkový rozměry jsou 15 cm, průměr toho reflektoru je 3,8, průměr toho těla je pak 2,8 cm. Hmotnost 150 gramů bez baterie. Baterii tady používáme 21700, což je za mě docela dost zajímavá baterka, jelikož samozřejmě má spoustu šťávy na to, aby to udrželo tohle takový malý monstrum v chodu. A nahoře přímo ta baterka má USB-C dobíjení, což jsem asi ještě neviděl, ale to není jediná věc, kterou jsem ještě neviděl, dokud jsem nedostal tu svítilnu do ruky, ale k tomu se dostaneme za chviličku. Pořizovací hodnota je 3200 korun, což samozřejmě se někomu může zdát hodně, ale uvidíte za chviličku, co ta svítilna umí. Hlavní materiál je hliník 6061, který má TEC 3, je to taková jakoby třetí generace toho tvrzeného eloxu, který je opravdu pěkný, je matný, takže žádný odlesky tady nehrozí. Zároveň opravdu ten pocit, když to držíte, je velmi pěkný. Textura na té konstrukci potom zajišťuje, že to bude dobře držet, ať už takticky, nebo reverse, nebo jak to chcete, nebo standardně. Máme tady krýle diodu, která zvládne 2100 lumenů, což si myslím, že na ten nejvyšší chod je poměrně dost. Zároveň na to dokáže i docela dost svítit, na to, jak je ta svítilna malá. Pojďme se podívat na tu konstrukci, projít si ji pěkně odpředu až dozadu, abychom věděli, co tady vlastně je, protože opravdu je tady na co koukat. Vepředu tedy reflektor, ten má takovouhle pěknou korunku a ta uvnitř má takový keramický korálky, to je samozřejmě rozbíječ skla, potřebujeme někde s tím trošičku zapracovat i jinak, než jenom svítit, takže tady je tam ta ochranná korunka, která nám chrání ten reflektor, díky tomu to můžu používat i jako obranný prostředek nebo něco podobného. Půjdu dál, pěkně profilovaný reflektor, pak tady máme vlastně tu část, za kterou to budeme držet, ta svítilna nebo ta baterka dovnitř se dává minus a plus, je to tedy obráceně, je potřeba na to dát pozor, ale máme to tady znázorněný. Následně potom máme tady tu zadní část, která se dá očroubovat, tam je právě ta baterie, kterou už jsem ukazoval, a samozřejmě spousta těsnění. Tahle svítilna má IPX8, takže je pádůvzdorná do 2 metrů a vydrží i nějaký ten čas pod hladinou, což si myslím, že je super. A vzadu máme potom ovládací prvky. A právě ty ovládací prvky mě tady maličko uvedly do rozpaku, jako jsem to vzal, a asi to znáte, takový to, že zkrátka víte, jak se s tím dělá, že jo? A najednou zjistíte, že s tou svítilnou se vlastně operuje poměrně jinak, než na co jste zvyklí. Co tady myslím? Máme tady celkem jakoby 6 módů a máme tady 5polohový kolečko, který můžeme takhle otáčet. Tím si volíme, jaký ten mód momentálně máme. První mód je taktický mód, to znamená, že to máme vlastně vypnutý a na namáčknutí z toho palcového tlačítka, který je ještě k tomu potom ochráněný zase takovou zadní korunkou, kam si můžeme provlíst třeba nějaký držák nebo nějaký poutko, něco podobného, tak tenhle palcové tlačítko má 2 polohy. Jedna poloha je zapnuto, je to tedy taková ta momentální poloha, dočasná, vždycky když pustíme, jak se to zase vypne. No a druhá poloha je na promáčknutí a tam je stroboskop. A takhle to funguje vlastně v každé poloze. Takže taktická poloha znamená, stisknu, mám 2100 lumenů a stisknu po druhý a mám stroboskop, což není vůbec špatný potom na to taktické použití. Následně máme potom první polohu, to je vlastně ta nejslabší, to je nějakých 70 lumenů, na to vydrží 23 hodin. Druhou potom máme, to je zhruba 320 lumenů, na to vydrží asi zhruba 6 hodin. Třetí polohu máme následně, to je vlastně ta největší, to je těch 2100 lumenů a na tuto vydrží potom svítit zhruba 2,5 hodiny s dosvětem 250 metrů. No a poslední je stroboskop, který nám bude zkrátka stále blikat. Jak jsem říkal, je to něco trošku jiného, protože bych čekal tady tlačítko na promáčknutí, zmáčknu a svítí to v tom módu. Tady to funguje tak, že na ten taktický mód to máme, jak jsem popisoval, na tu první nám to svítí těma 70 lumenama, no ale v okamžiku, kdy to promáčknu, tak mi to přidá na 100 lumenů, nebo těch 2100 lumenů. A když to promáčknu na tu druhou pozici, tak automaticky začne ten stroboskop. A takhle to funguje vlastně na všem, to znamená i na těch 320 zhruba lumenech, i na těch 2100 lumenech. Tam potom už samozřejmě to nic nepřidává, ale rovnou to pustí ten stroboskop právě na druhý promáčknutí. Takže to ovládání je tady opravdu jiný. Samozřejmě, když to pak držíte tím stylem, tak s tím kloboučkem nebo vzadu s tou korunkou si můžete libovolně otáčet, to si myslím, že je
úplně bez problémů, ale chce se na to zvyknout, protože to je zase něco trošku jiného. Ale za mě jinak konstrukčně, tím, jak to vypadá, tím, co to vlastně nabízí, je ta svítilna opravdu velice zajímavá a opravdu, když si ji vezmete už do ruky, tak cítíte, že to tady Nextorch myslel vážně, protože se nikde nic nekinklá, nikde nic nám neodstává, nejsou tady žádný nezabroušený hrany, opravdu je to velice kvalitně zpracované svítidlo a moc jsem rád, že se vám ho tady můžu takhle ukázat. No a to, přátelé, bude pro dnešek už všechno. Děkuji vám za pozornost, jak jsem říkal, je to TA30 Max od společnosti Nextorch s tím pěkným zádovým nebo zkrátka palcovým zapínáním, který mě maličko zaskočilo, ale věřím, že bude velmi užitečný. Mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.